No to je dost, ještě že ses probrala. Už je večer. Vy jste vypadla? Máte něco u pusy? Ho, zkraťme to. Vaše jméno, ulice, bydliště, kolik vám je? To vás nemusí vůbec zajímat, pouhý smrtelníci. Říkejte mi třeba Caroline. 583. Takhle jste na Tinderu? Já se omlouvám, já jsem měl teď čestné. Dej nám nějaký jméno, nějaký příslušník, komu můžeme zavolat, že seš tady. Zavolejte třeba Damonovi Salvatore. A odkud on je? Daleko. Jo, daleko, takže Rusko. ¿Qué tal? ¿De dónde eres? ¿Cuántos años tienes? Jsem na tobě pyšnej, že umíš rusky. Až budu někoho povyšovat, tak vím, kam se obrátit. Gracias, señor. Za chvíli si pro mě přijde. A my na někoho ještě čekáme? No právě. Můj krepet, prosím! S těma pojistkama musíme něco udělat. Co máš s krepem? Asi jsem se s ním hrnul. Zdravíme všichni, doufáme, že se vám tento výslech líbil. Jak vidíte, sedí tady s náma Laduška. Netradičně. Všechno o ní najdete dole v popisku pod videem. Samozřejmě najdete tam i naše Instagramy, takže budeme rádi za každý odběr. Sar Erik, Laduška, Robcej. Na Instagramu nás najdí. A napište nám do komentáře, koho byste chtěli vyslechnout příště, jestli nějakou známou upírku, neznámýho upíra, nebo prostě jinou filmovou postavu a s kým bychom to měli udělat. Mějte se hezky, ahoj. Pomožme si, písnáři. Hej, co tady děláš? Tady točím mistre. My točíme parodii na tebe.